Čau lidi, jsem Andrej, to budím se vás vítám u dnešního videa po hodně, ale hodně dlouhý době, je to před 2 měsíci, omlouvám se vám, já jsem si totiž kupoval nový mikrofon, ale ne kupoval, kámo, co to kecám furt, potom po těch 2 měsících už ani nevím, jak natáčet a jak to dělat, prostě mi nefungoval mikrofon, vždycky, když jsem chtěl natočit video, tak mi nefungoval. Vždycky, když jsem s někým hrál, tak mi fungoval. Rozhodl jsem se, že potom, co dohraju s tím kamarádem, budu natáčet nové video. Zjistil jsem, že mikrofon nefunguje. Tak jsem prostě nevěděl, co s tím mám dělat, ale tentokrát tečka už funguje. Dneska je tedy nový video. Je to, můžete poznat z názvu, jak si stáhnout Hello Neighbor Alpha 4 úplně zadarmo. Já vám zaručuju, úplně zadarmo. Jenom co k tomu potřebujete je Steam, to si stáhnete na stránce v popisku, kterou budete mít a tady dáte instalovat Steam. Stáhnete to a nainstalujete to. Potom, co to budete mít stáhnutý, vyjede vám prostě Steam, tady takhle Steam, akorát, že vy tam nebudete mít prostě tohle už rovnou, ale vy tam budete mít přihlášení. Takže se tam přihlásíte, dáte si tam svoje heslo, svůj prostě si ten účet vytvoříte a pak dáte přihlásit, tam do přihlášení dáte ty údaje, co jste zadávali do registrace. Takže vlastně, jak to vlastně vše funguje. Takhle jste v obchodě, nějak sorry, že jsem tady za účet mámy, ale já na tady tom nemám účet mámy, protože mi ještě není ani 13. Takže sem prostě napíšete Hello Neighbor Alpha 4, vyhledáte a tady máte rovnou Hello Neighbor Alpha 4 a tady je zdarma. Takže kliknete tady na to. Sjede to trošku dolů a tady je hrát hru. Zmáčkněte to a začne se vám to stahovat. Pak vám z toho vyjede tady tohle a můžete si užívat hry Hello Neighbor. Jestli se vám video líbilo, dejte like, určitě sdílejte všem, co mají problém stáhnutí z Hello Neighbor a zatím ahoj, uvidíme se u dalšího videa, třeba z Hello Neighbor a čau!